Dobrý den, je to taková trochu nevýhodná pozice, kdy už v unavenosti a v kručícím břichu vedete osobní souboj, jestli vydržíte, anebo utečete za vůní jídla. Ale já vám něco, domnívám se, mohu slíbit, že když vydržíte, tak si potom ten oběd vychutnáte tak plně, tak plnými doušky, tak jako byste si ho možná nevychutnali do této chvíle. Protože tak, jak Igor se do této chvíle věnoval ve svém povídání velmi prožitkům těla a tak, jak prožíval svůj nedávný čas skrze fyzické prožitky, tak vlastně prána a dech, o kterých chvilinku budu hovořit a pak už jenom prakticky nás na chviličku navedu možná na hlubší vnímání nejenom našeho těla fyzického, ale i právě toho pránického, těch našich jemnějších těl, tak je to samozřejmě synchronní a nic není náhodou, že se Igor věnoval tělu a já se teď s vámi, když dovolíte, budu trošičku věnovat tomu jemnějšímu v nás, vlastně té práně. Co je to prána? Je mezi námi mnoho, nevím, jestli tady, v tom, teda pokud jste všichni ti, kteří jste zůstali pránisty, tak je nás tady mnoho pránistů. Pokud jsou to pránisté, kteří jsou na cestě, tak tedy prána, neboli energie, kterou jsme schopni přijímat z éteru, vlastně v kterém žijeme a jsme jeho součástí. Ten prvotní nádech, když jsme přišli na svět, ten vlastně božský dech, který do nás Pán Bůh jednoho dne tak to krásně vložil a my jsme se mohli stát jeho součástí. Tak jako když to miminko vyjde z luna matčina, pupeční šňůra je přestřižena, tak v tu chvíli se nadýchává do toho svého života a od té chvíle už se vlastně stává přirozeným jogínem. My všichni se stáváme v té chvíli přirozenými jogíny, protože musíme přirozeně nadechovat a přirozeně vydechovat. Jinak bychom nebyli. Ale určitě jsme si během života v mnoha chvílích jednak sami uvědomili, že jsou chvíle, kdy dýcháme trochu zvláštním způsobem. Když se necítíme dobře, když máme strach, tak se náš dech zrychlí. Vlastně neprožíváme ten dech z hloubky, z plna. Je ten dech povrchní. Naopak, když cítíme, že potřebujeme něco ze sebe hluboce vlastně vyndat ven, tak najednou uděláme zcela přirozeně. Tak jako tamhle vidím krásně dvojici a pána v bílo-šedé košili, jak také, nevím, jestli oddechl, co to poslouchám, anebo naopak jste si oddechl. Všechno mohu vypustit. Tak ten dech je pro nás opravdu, pokud se jemu budeme věnovat v té plné plnosti, tím největším lékem, jaký sami sobě můžeme dát. A já se věnuji asi, vlastně jsem chtěla říct 20 let, ale to už říkám 10 let, takže možná o něco déle se jim věnuji, abych se do těch čísel nezapletla, józe, protože cítím, že mi yoga dává velké množství klidu a můj muž stejně tak cítí, když přijdu domů, tak říká, ty jsi dnes byla na józe. To je klid. Mohla by si chodit častěji. Tak tohle to s radostí plním a tou velkou radostí, kterou v józe vnímám v posledních letech, je právě pranayama. Vlastně yoga, která se věnuje dýchání. A já už bych se s dovolením, abychom nebyli jenom u toho povídání, dostala také k té praktičnosti, že bych s vámi nahlédla do několika možností dýchacích cvičení, které vám mohou, pokud budete chtít, plně obohatit váš život, ale i vaši cestu do nitra. Protože všichni tady, kteří jste, tak už jenom to, že zvládnete tolik hodin poslouchat, tak to už je neuvěřitelná meditace, kdy opravdu v klidu jste schopni naslouchat,
třeba chvilku vaše myšlenky odejdou tím pohledem ven do té krásné podzimní přírody a pak zase, když vás něco zaujme, tak se zase vrátíte do toho svého nitra a to je vlastně princip pranajámy. Kdy se začne člověk soustředit na svůj dech a nádech a postupně se vlastně dostává ke své podstatě já, do té podstaty božského já jsem. Jsem součástí Pána Boha. Když jsem svým dětem vysvětlovala Pána Boha a jak nás stvořil, tak jim vždycky říkám, víš, Pán Bůh vzal takovou částečku sám ze sebe a do každého z nás, do toho našeho duchovního já, do té dušičky vložil část sebe. A tak jsme vlastně částí Boha, jeho součástí. A to je to, kde se vlastně v té meditaci snažíme zastavit svou mysl v tom božském místě duchovního srdce, kde jsme jednotní s Bohem, kde já jsem jednotná, jednotný s Bohem. A tak teď vám nabídnu. Jenom se chviličku, zatím bez jakéhokoliv omezování, že bychom říkali, budeme to dělat tak nebo onak, začněme soustředit na svůj nádech. Já už mám oči zavřené, protože mně se to lépe činí se zavřenýma očima, ale někomu lépe se zavřenýma, někomu lépe s otevřenýma. Jenom se v tuto chvíli soustřeďme na nádech, krátké zastavení, výdech a krátké zastavení. A v tom soustředění na nádech, krátkém zastavení, na výdech, krátkém zastavení, si jenom zkusme představit ten pocit, který s tím nádechem, zastavením, výdechem, zastavením vnímáme. Odkud vlastně ten pocit čerpáme, že se nadechujeme a zase vydechujeme všechno z toho našeho těla ven. Poslední nádech, zastavení, výdech, zastavení. A teď už si dovolím vědomě vést, kdy na čtyři bude vědomý nádech. Raz, dva, tři, čtyři. Zastavíme zádrž a výdech na čtyři. Raz, dva, tři, čtyři, zádrž. Nádech, dva, tři, čtyři, zádrž, výdech, raz, dva, tři, čtyři, zádrž, nádech, dva, tři, čtyři, zádrž, výdech, raz, dva, tři, čtyři, zádrž. Uvolněte se. A vlastně tím naším vědomím se soustředíme do našeho duchovního srdce. Toto úplně nejjednodušší cvičení pranajámy nám dává možnost, abychom vlastně zastavili ten běh myšlenek, který máme stále a neustále kolem sebe, kolem nás, tak tím, že naši mysl a naši pozornost převedeme na pozorování nádechu, pozorování výdechu, tak máme možnost se skoncentrovat sami do sebe. A to je vlastně jedno z nejzákladnějších cvičení pranajámy, které mohou začít jak jogíni, tak nejogíni, všichni lidé. A je to vlastně jedna z cest, když hovoříme o meditaci, jak meditovat, a že nám na tom začátku vlastně pořád překáží ty naše myšlenky, které nám tam běhají, tak vlastně to vědomé nadechnutí s počítaným nádechem, zastavení, s počítaným výdechem. A stejně tak krásně, až půjdete buď to před obědem nebo po obědě ven, protože opravdu dneska venku božsky, tak když půjdete, a to vnímám jako úplně jedno z nejhutnějších cvičení, které když jsem v přírodě, tak to funguje. A jdu přírodou, tak vědomě s matky země nadechuji na čtyři nádechy, do svého těla skrze matku zemi přes celé své tělo až k Otci nebeskému udělám zádrž na dva a zase od Otce nebeského na čtyři vydechnu
a všechno vrátím zpět k matce zemi, zádrž na dva. A toto je nádherné cvičení v přírodě, kdy se uzemňujeme. Mnohokrát se hovoří o tom, jak se uzemnit, abychom pořád nelítali v oblacích, abychom nebyli těkaví, nebyli unavení. Toto je jedno z nejsilnějších cvičení uzemnění, že když jsme v přírodě, napojíme se na matku zemi a skrze ty naše nohy, skrze naše tělo, vlastně vedeme ten vědomý nádech a s tím vědomým výdechem opravdu všechny naše starosti, strachy, bolesti vydechujeme zpátky k matce zemi. Tak, teďka vám s dovolením nabídnu takový roztomilý dechový cvičení, aby jsem vás trochu více probudila. Jmenuje se, nebo jsou to včeličky, mohla bych používat názvosloví z jogové terminologie, ale asi by nám úplně nebyly k čemu platné. Tak tyto včeličky nádherným způsobem probouzí mozek, protože jak se dá cvičit mozek? Není to úplně snadné, tak jako fyzické tělo, ale tímto cvičením se mozek opravdu probouzí, vlastně všechny ty vrstvy, které v něm jsou, tak se najednou mohou vědomě nadechnout, vědomě vydechnout. A je to také krásné cvičení právě v tomto podzimním období, kdy máme větší tendence k nachlazení, větší tendence k rýmám a k tomuto cvičení potom bude následovat jedno z úplně nejintenzivnějších cvičení. A když ho budete dělat každý den, tak vám garantuji, že nebudete mít rýmu celý podzim a celou zimu. Tak začnu včeličkama. Kdysi. Vezmete ruce a palcema si zakryjete uši, jenom teď úplně nevědomě, abyste mě ještě slyšeli. A oči si schováte, abyste měli svůj klid a svou tmu. Takhle to bude vypadat. A vlastně se nadechnete, já to nejdříve předvedu. A dál s výdechem vlastně všechno vydechneme a vy ty uši si držte s takovou silou, aby vám to bylo příjemné a abyste vnímali zároveň ten váš zvuk, ale zároveň abyste to natolik neutemovali, že vám to bude nepříjemné. A děláme si teď společně, protože budeme mít zavřené oči, neuvidíme na sebe, že se všichni třikrát nadechneme a s výdechem, protože každý máme jiný nádech, jiný výdech, si vlastně třikrát uděláme toto cvičení, potom si otevřeme oči. Tak, zavřeme si ušní boltce, překryjeme si oči svýma prstama, nádech. Musím říct, že je krásné vás i přitom pozorovat. Že to tady vypadá jako v takovém klidném včelím úlu. Když se to cvičení povedlo, tak můžete cítit takové jemné mravenčení v uších a jako kdyby vám rezonovala hlava. Samozřejmě, kdybychom to dělali, já to teďka vezmu trochu všechno ve větší zkratce, kdybychom to cvičení toto opakovali dvakrát, třikrát, tak získáme ten větší efekt toho pocitu, jako kdybyste nám nadechl mozek uvnitř hlavy. Jo? Když budete plní myšlenek, když budete unavení, vyčerpaní, tak opravdu toto cvičení vás dovede do mnohem většího klidu a vlastně takového rychlejšího pocitu usebrání se. Protože vezměme si, že když jsou takové náročnější situace, tak najednou člověk je celý roztěkaný a velmi těžko se vrací sám k sobě. A vlastně tyto
konkrétní fyzické úkoly nám pomohou se vrátit nazpátek. A teď tento geniální cvik pranajámy, který já považuji za úplně nejzásadnější, nejenom tedy v rámci toho, že se dokonale věnuje dutinám. To znamená, že vlastně se dostane ten čistý dech vlastně do celé oblasti hlavy, do oblasti dutin. Tak je také dokonalým a preventivním cvičením pro všechny psychické nemoci. Protože vlastně dává do harmonie jak tu naši pravou a levou část, kdy vlastně se to tak všichni známe, víme, že máme jeden zásadní ústřední kanál Sušuma, kdy vlastně jsme napojeni právě k té Matce Zemi, k Otci Nebeskému, a tady z jedné strany jsou ty dvě nádí, pravá a levá, vlastně kolem páteřního kanálu, kde jsme vlastně spojeni právě s vlastně tím energetickým tokem. A tady tím cvičením máme možnost získat postupně, pokud se budeme věnovat pravidelně, svůj vnitřní klid. Ale opravdu, a to si tady dovolím použít příklad svého muže, který kdysi dávno trpěl na záněty dutin, a on opravdu mě poslechl. Musím říct, že chválím i Igora, že jsem si všimla, že i on má dělané tý konvičku doma a také se věnuje tomu to cvičení, kterému ideálně předchází, když si ráno buď to do obyčejné konvičky, nebo si můžete koupit v yoga obchodech konvičku na procvičování dželané tý. Uděláte roztok slané vody, nebo v lékárně od Vincentky mají takovou plastovou konvičku. Buď to Vincentkou, nebo slanou mořskou vodou. Si vlastně po ránu nejdříve propláchnete pravou nosní dírku, že se nakloníte nad umyvadlo a vlastně tu konvičku pustíte do pravé nosní dírky a ona vám zcela přirozeně vyteče levou nosní dírkou ven a pak vyfrknete jednu dírku, druhou dírku, obě dvě dírky. Je to důležité, aby ta mořská voda vám nezůstávala v těch dutinách. A stejně tak zase vezmete tu konvičku, nateče, pustíte slanou vodu do levé strany, ona vám vyteče pravou a zase odfrknete. V té hlavě nám zůstává tolik myšlenek. Ty myšlenky, ty pochybnosti se nám všechny vlastně zhmotňují v ty hleny, které se nám tam jaksi zcelují, zůstávají, uzavírají. A to jsou pak ty neprůchodnosti a ty rýmy a potom ty alergie, to má ty různé kroky. A teď následuje to konkrétní cvičení, že když si tou slanou vodou připravíte tu půdu, tak tímto dechovým cvičením si připravíte své tělo k tomu, že zjistíte, že nejenom váš fyzický život, ale i váš duchovní život se zkvalitní na opravdu hlubokou úroveň. Připravíme si naše dva prsty, ukazováček a prostředníček, a opřeme si je o třetí oko. O to místo vlastně kořenu nosu nahoře. Vezmeme si palec a uzavřeme pravou nosní dírku. Jemně si uzavřeme pravou nosní dírku a levou nosní dírkou vedeme nádech. Uzavřeme prsteníčkem levou nosní dírku, otevřeme pravou a vydechneme. Nadechneme pravou nosní dírkou. Uzavřeme pravou nosní dírku, otevřeme levou a vydechneme. Nadechneme levou nosní dírkou. Uzavřeme a vydechneme pravou nosní dírkou. Nadechneme pravou nosní dírkou. Uzavřeme palcem a vydechneme levou nosní dírkou. Nadechneme levou. Uzavřeme. A vydechneme pravou. Už nás jste pochopili, že dobré se vysmrkat. Toto cvičení ještě jemné upozornění, protože je dobré se vysmrkat. Protože následující cvičení, už by se vám to nemuselo vyplatit. Toto cvičení opravdu
domnívám se, je takový dárek ve zlatém obalu. Když jej člověk začne dělat, tak zjistíte, že opravdu jak na té psychické úrovni, tak na té fyzické úrovni se zkvalitní náš život. A protože to je opravdu takový rychlokurs, myslím si, Igore, že nikdo nedělá takto rychlý rychlokurs pranajámy, tak už bych opravdu skočila rovnou, že 10 let uběhlo tohoto každodenního cvičení s těmito jemnějšími nácviky prány. A nemohu si dovolit, protože já vím, že jste pokročilí tady na Gošárně, vám dát dárek v podobě dechového cvičení, které zbožňuji. V překladu se jmenuje Zářící lebka a je ideální pro všechny ty, kteří trpí na bolesti hlavy. Pro všechny ty, kteří říkají, já už mám všeho plnou hlavu. Už nevím, jak z toho ven. Tato zářící lebka, toto cvičení, vlastně dává možnost opravdu otevřít ten prostor a všechno vypustit ven. A vypadá v té jednodušší podobě asi tímto způsobem. Když se člověk nadechne, nejdříve předvedu, zadrží dech a s výdechem nemyslí na to, jestli nadechuje nebo nevydechuje. Naše tělo už se postará o to, kdy vlastně s tím pravidelným výdechem to naše bříško vydechuje všechen ten vzduch, který v nás zůstává ven. Jmenuje se zářící lebka, protože sami, když jej budete dělat delší čas, budete pozorovat, jako kdybyste z té největší hloubky vlastně svalů uvnitř sebe, které taky člověk vůbec nepoužívá, tady vlastně posilujete vnitřní svalstvo vašich vnitřních orgánů, které, jak jogíni praví, když by je člověk dělal opravdu denně, když by těchto zádrží a těchto cviků udělal zhruba kolem 500, tak budete mít, nebo budeme mít dokonale vypracované břicho. Nemusíme dělat kliky, nemusíme dělat posilování na břicho, protože tyto cvičení pracuje vlastně úplně s těmi, já si asi vylezu výš, abyste viděli to břicho. Tak pracuje, u mě je dobře vidět, pracuje s těmi, a nejsem těhotná, ale mám ten dar, abych právě mohla ukazovat vlastně ostatním cvičení správně, protože představte si, že bych měla ten druh břicha, který je vtočený dovnitř, po kterém ženy touží, tak byste neviděli vůbec nic. Tak já jsem si toto ponechala právě, aby na mě mohla být viděna dobře ta ukázka. Tak tedy ještě jednou ukážu. A na závěr toho, kdy si to nejdříve vyzkoušíme 10krát, bude následovat, že si vtáhneme, aniž bychom se nadechovali, aniž bychom se vydechovali, všechny ty naše vnitřní orgány, jako kdyby směrem vzhůru. Ono to vlastně v tom principu, ono to je poprvé těžké, ale to nevadí. Je to začátek, vyzkoušíme si. Je jako kdybyste opravdu zevnitř, z té své první čakry, z té své kořenové čakry, vytáhli a zatáhli všechny orgány směrem nahoru. Tady vlastně překlopili, to uvidíte, že to vyzkoušíte, tu hrdelní čakru. A vytáhli vlastně všechno to nahoru, ideálně ještě v závěru, ale už je příliš informací, otočili jazyk směrem dozadu a dotkli se špičkou jazyka toho měkkého místa, měkkého patra. Máme tam tu tvrdou část a tam na konci je ta měkká část a tam se dotkli špičkou jazyka. Tak tedy, nadechneme se. Prosím vás, promiňte ještě, tady vidím překřížené nohy. Bude se vám to dělat hůř s překříženýma nohama. Samozřejmě, že ideálním v případě je rovná páteř, aby ten dech mohl krásně proudit. Opřené nohy o zem. Také vám doporučím, a nejenom v tomto cvičení, ale i když budete vést meditace, obrácené ruce směrem na dlaně, protože když standardně jsme zvyklí v různých mudrách nebo i v uvolněných rukou mít ruce otevřené vzhůru, ale je nás tu mnoho, a když si vlastně ty ruce obrátíme směrem na stehna, tak je to taková osobní ochrana, že jsme vlastně v našem osobním teritoriu, v tom našem vajíčku chráněni, když si otočíme ty ruce směrem na dlaně.
protože se samozřejmě přirozeně prolínáme, ale zároveň také je důležité respektovat svůj vlastní okruh našeho prostoru. Tak tedy nádech. Zatažení orgánů dovnitř. Nenadechujte, nevydechujte. Ideálně si u toho ještě uzavřít ty bandy, což znamená ty otvory dole, jak je zadeček, ty ostatní, jako kdyby stáhnout dovnitř. A až nebudeme moct, krásně se nadechneme, uvolníme. Musím teda obdivuhodně říct, že vás to mnoho dělá úplně výborně hned na poprvé. Tam někde vzadu jsou u toho uzavřená ústa, protože jinak by nám ten vzduch utíkal místy, kudy nechceme, aby utekl. Tak zkusíme si ještě jednou, je to opravdu těžké, pokročilé cvičení, ale u vás je to možné. Tak kudu se jednou nadechněte, vydechnete, ať z těch všech informací nejsme zamotaní. Také tohleto cvičení, jak když jsem unavená a vím, že mám před sebou 200 kilometrů, tak i v autě ho dělám, protože to je cvičení, kdy rychle získáme tu naši energii naspátek. Energii či všechna únava je pryč, ani si nemusíme jít na hodinu lehnout. Tak nádech, výdech, příjemný. A tak se zase hezky nadechneme. Zádrž a zatažení orgánů dovnitř. Špička se nám dotýká vrchního patra. Zatáhneme i ty bandy uvnitř. Tím si velmi pomáháme, jak ženy, muži s ženskými orgány, protože je najednou posilujeme. A až nám to nebude příjemné a budeme se chtít nadechnout, tak všechno pustíme. Teď, když už to budeme dělat po třetí, tak potom už se ti nebude chtít ani spát, uvidíš. Je vám to trochu příjemné, to vyzkoušet tohoto cvičení, že najednou do toho těla vlastně přichází úplně jiný princip nabírání té životní energie, protože vlastně do té jsme velmi zvyklí dýchat jenom povrchně. To je jenom vlastně, my si jako vůbec nedovolíme vzít si všechno, co můžeme. My tady máme tolik té krásné energie, prány, my si kupujeme spoustu krémů a spoustu jaksi drahých vitaminových prostředků, abychom dlouho vydrželi po všech směrech. Přitom by stačilo se plnými doušky nadechovat a plnými doušky vydechovat a máme to do 200 let zaručené. Tak na potřetí to zářící lebku, kapala, bátý, dech. Jenom se nadechneme, vydechneme. Pro ty, kdo už by chtěli pokročit, tak si mohou udělat, že si mohou udělat mudru, dát si ji na stehna, vlastně spojit palec ukazováček, kdy už se dostávají do kruhu životní energie celého vesmíru. Mohou si zároveň u tohoto celého cvičení nechat otočený jazyk, tak jak jsem řekla, že se špičkou dotýkají měkkého patra vzadu. Nadechneme se. Zádrž dechu, zatáhneme vnitřní orgány. Zatáhneme bandy, koneční. Vše stáhneme, zatáhneme dovnitř naše ženské i mužské orgány. Až nám to bude nepříjemné a budeme se chtít znovu nadechnout, tak úplně s jinou kvalitou přijmeme ten náš dech života. To naše pránu. A teď úplně závěrečné mé oblíbené cvičení,
které jsem si vzpomněla, jsem tady také před rokem v hotelu, když jsme navštívili saunu, učila dvě ženy v sauně, když jsme byli v páře, tak oni tak na mě hleděli, co to tam dělám. Tak jsem jim vysvětlila, že si tu páru mohou užít ještě mnohonásobně plněji do toho svého těla. Tak jsem je vlastně naučila několik těchto cvičení, které tady spolu děláme, a to zářící, to poslední, které je důležité právě v tomto období října, které je období čištění vlastně všech těch našich drah, játra, ledviny, ale i plíce. Plíce, které taky velmi málo využíváme, a dokonce tím, že jsou málo využívány, tak vlastně postupem věku zbytňují, a už pak vlastně ani kdybychom mnohokrát chtěli, tak se ani už nemůžeme tak plně nadechnout, tak jako když s nimi pracujeme a dáváme jim dostatečný poměr vzduchu, tak jako kdybychom vědomě mohli. A toto cvičení se jmenuje zářící měchy. Vypadá strašně. Vy máte tu výhodu, že na vás nikdo nevidí, na vás vidím jenom já a já vím, jak přitom lidé vypadají. Nevýhodu mám jenom já, ale protože jsem komedian, tak mi to nevadí, jak přitom vypadám. Ale tímto cvičením naplníte své plíce, pokud to budete dělat postupně na 100%, a zase si zkvalitníte svůj vlastně postoj k životu a vůbec ke svému nádechu a výdechu během každé chvíle. Vypadá to cvičení tímto způsobem. Nejdříve předvedu. Vnímáte, už vnímáte do této chvíle, že se dostává do vašeho těla horko, teplo, že se vám vlastně znovu navrací a úplně otevírá ta vaše životní energie. Teď to bude ještě mnohonásobně intenzivnější. To cvičení vypadá tak, že se nadechnete. A je poměrně to, že ten můj obličej vypadá tak, jak vypadá, je vlastně posilou k tomu, abyste to cvičení udělali dobře. A ještě nejdříve jednou předvedu. Ten nádech dostává plně. Jenom závěr mého povídání o dechu. A spadla z oblaku. Že se vám do vašich plic dostane plné množství vzduchu, které ty plíce nepotkaly už kdo ví kolik let. Nadechneme se. Zavřete si oči. Vydechneme. Na chviličku zadržíme dech. Zatáhneme všechny ty naše orgány. Až to budeme cítit, nebudu vás nervozňovat tím, že jsem na vás nehleděla jenom já. Ale vypadali jste přitom krásně. Ne. Já když se dívám, tak vlastně to vypadá moc hezky, musím říci. V tomto posledním vlastně cvičení vůbec nevadí, i když se hýbou právě ta ramena, protože tam dáváte vlastně tu intenzitu naspátek. A víte, já vím, že třeba některá ta cvičení, protože byly příliš rychle provedeni, tak třeba budou zapomenuty. Když budete se chtít tomu více věnovat, tak třeba v knize Svámí Maheshwaranandy jsou krásně popsané tyto dechové cvičení pranajámy. Stejně tak v knize Lisbeta vlastně má mnoho, tento jogín má mnoho knih věnovaný, a stejně tak jenom jednu knihu věnovaný pranajámě, vlastně tento dechovým cvičením. Ale já si uvědomuji, že vlastně naplnění toho těla tím vzduchem opravdu nám dává možnost, že nemusíme potom věnovat svůj čas návštěvě v lékařských ordinacích, protože budeme sami sobě lékaři s tím, co nám Pán Bůh dává. Tak poslední nádech.
Zádrž dechu. Zatažení orgánů dovnitř. Až to budu cítit, tak se svobodně nadechnu. Svobodně vydechnu. A to, co my vlastně díky těmto dechovým cvičením děláme, tak my čistíme to naše tělo zevnitř. Tak jako když chodíme do sprchy, ráno, večera umýváme se a umýváme za sebe všechny ty informace celého dne, tak dechovými cvičení umýváme tělo zevnitř. A na samý závěr, když jsme se tak krásně očistili a připravili, tak si jenom už nechte ta očka zavřená. A do tohoto krásně načichraného a očištěného vnitřního prostoru vám nabídnu, abyste svou pozornost přenesli do toho vašeho krásného duchovního srdce, kde sídlí vaše duše, částečka Boha samotného ve vás, protože já jsem ty, ty jsi já jsem Bohem, Bůh je mnou, jsme všichni jednou rodinou. A s nádechem vnímáme, jak je venku krásně a jak slunce se prodírá i skrze okna a žaluzie do našeho nitra. A s výdechem vše to, co potřebuji opustit, opustím pryč a vrátím matce zemi. S nádechem to příjemné šimrání a teplo slunce prochází nejenom do mého duchovního srdce, ale do celého našeho těla. S výdechem do každé buňky v našem těle, do každého vlákínka, které prostupuje jako záře skrze naše fyzické tělo. A jako kdybychom se v tuto chvíli sami stali sluncem a skrze paprsky zářícími svítíme a záříme dokola kolem. Jsme sluncem, jsme Bohem samotným a dovolíme si být tady a teď. Zářící, krásný, plní lásky, lehkosti. Tyto paprsky a záře prochází i do našich domovů, kde jsme zanechali naše milované, do našich domovů, které se v této představě celé prosvětlí naší září, pročistí každý koutek. Dál všem k těm, které máme rádi jako přátelé, až tato záře obejme celý vesmír, každou bytost, jejíž jsme součástí. A náhle tak jako na obrázcích koši vnímáme tu velikou planetu, Matku Zemi, tak my jsme pustili tuto naši osobní krásnou záři do plné záře. Naše země září, jako kdyby každý člověk, který teď v této chvíli se na chviličku zastavil a pocítil to naše příjemné světlo, které dáváme do naší země a nám všem. A toto příjemné světlo se propojilo se světlem slunce. A my jsme věděli, že si můžeme dovolit být lidmi, kteří nesou světlo kdykoliv, v každém okamžiku. A že to množství světla vždy přinese světlo tam, kde je tma. Tak buďme světlem, buďme láskou sami sobě a všem, kteří prochází našimi životy. Amen. Svít Boží světlo, svít. Boží světlo září, září v každém z nás. Boží světlo září, září všude kolem nás. Teď s hlubokým nádechem se vracíme zpět
vědomě do svého těla. S hlubokým výdechem si uvědomujeme, co máme na sobě, kdo sedí vedle nás. Druhý hluboký nádech. Vědomě jsem na koša setkání s hlubokým výdechem. Vědom si pevnosti své bytosti v zapojení k Matce Zemi a stejně tak k Otci Nebeskému. A já jsem jejich srdcem, jejich středem. A poslední hluboký nádech. Já výdech sem. Dáme si ruce k sobě a vytvoříme si teplo mezi rukama. A toto teplo si přiložíme na náš obličej, na naše oči. Příjemně se pohladíme, protřeme svůj obličej. Otevřeme oči do našich rukou. Spojíme si ještě v té krásné poslední mudře, která je propojena jak s východní, tak se západní filozofií a naší křesťanskou. S tou krásnou pokornou na duchovní srdce. A vlastně tím děkujeme sami sobě, že máme to štěstí a můžeme si být více vědomi Pána Boha a sami sebe. Děkuji vám mnohokrát a dobrou chuť.